No, průšvih byl, že jemu se doslíbila tato moje. Přestaň. Tak je to pravda. Jo, ale... Jo, aby taky ne. Hele, většina lidí se na mě podívá a řekne si, jak jenom tenhle ten blbej tu stejnou mohu urvat kule kočku, teda. A se to teda upřímně řečeno, říkám taky, teda. A každý den děkuju tomu nahoře, kterýmu se teda děkovat má, jo? Takže jde děkuju Bohu, že se mi povedlo urvat kule kočku. Ale ne. Furt vypadá milionově. Ale já jsem taky nevypadal vždycky takhle jako. No, když jsem byl mladý na škole, to jsem byl celkem jako sportsman, jo. Ale ona. Kámo, hele, neřekl by si, že jako tato kočka je na 100. Co na 100? Na 110%, úplně do mrtě, pořád ještě kočka. No já čekám, ale. Ježkovi boží. No tak ano, je to bez pochyby. Hele, neřek by si, že je to jedna jako z nejkrásnějších, jako nejvíc sexy bab, co si kdy v životě viděl.